Na rušné mezinárodní letiště v Kábulu přilétá další velké nákladní letadlo. Tentokrát však přiváží velmi speciální zásilku. Afgánské letectvo dnes obdrželo nejnovější příspěvek do své výzbroje, 3 bitevní vrtulníky darované Českou republikou. V drsné a často nepřístupné zemi, jako je Afghánistán, jsou transportní letadla nepostradatelná. Letecké přesuny navíc vojáky chrání před bombami nastrženými kolem cest. Od roku 2007 se afgánské letectvo opět rozrůstá a dnes v něm již slouží 2500 lidí se 7 dopravními letadly a 14 transportními helikoptérami. Česká republika Afghánistánu věnovala 12 vrtulníků, 6 MI-17 a 6 MI-35. 6 MI-17 jsme dostali již dříve, 3 MI-35 je nedávno, zbytek zásilky dorazil teď. Letectvo budeme nadále modernizovat, až se naše ekonomika trochu postaví na nohy. Bez letadel si žádná země nemůže ochránit svou suverenitu, hranice a vzdušní prostor. Časem bychom rádi dostali naše letectvo na úroveň okolních států. Donedávna byla afgánská armáda při přesouvání svých vojáků téměř zcela závislá na letounech ISAF. Rok 2008 však znamenala pro afgánské letectvo velký skok. Přepravilo přes 8000 pasažérů a téměř 500 000 tun nákladů. S novými letadly bude schopno plnit další úkoly. The arrival of these MI-35 helicopters represents Přílet helikoptér MI-35 představuje důležitý krok pro afgánské letectvo, které tak znovu získává bojový vrtulník. Dosud jsme měli dopravní helikoptéry a letadla, a nyní se nám otevřela možnost nasadit na ochranu těchto strojů dobře ozbrojené a obrněné vrtulníky. MI-35 ve zdejším terénu velmi dobře fungují a jsou dobře kompatibilní s MI-17. Jsou to prostě stroje, které Afgánci znají, měli a létali na těchto helikoptérách už před tím, takže s nimi nemusíme učit zacházet od úplného začátku. Jakmile skončí technické prohlídky a zkušební lety, tyto vrtulníky mohou být během několika týdnů nasazeny. Piloti pak budou moci začít plnit svůj hlavní úkol, chránit svou zemi.